Kružnice kruh. Prohlížím si další rámeček. Tady v kružnici vidím vyznačený nějaké D. R. M. Co to je? Pojďme se podívat na video. Tak, čím začneme. Co to je? Na obrázcích je narýsovaná kružnice K se středem S a přímka. N, která prochází středem kružnice K a kružnici protíná v bodech AB. Délku úsečky AB nazýváme průměr kružnice a značíme ji malým písmenem D. Délku úsečky SB nazýváme poloměr kružnice a značíme ji malým písmenem R. Tak tohle to značí, takže si to zopakujeme. Tady je kružnice se středem S, kružnice K a přímka N, která prochází tím středem. Tím, že prosekla protíná tu kružnici vznikly dva body. A, B a nyní. Celá ta délka úsečky AB, to je průměr a značíme ho malým písmenem D, to je průměr, no a polovina toho průměru je délka úsečky SB, ono kdyby tady bylo napsáno AS, tak by to platilo také. A říkáme mu poloměr a značíme písmenem R. Teď ještě mě napadlo, tohle to D, to se vlastně rovná, jak jsem před chvílí říkal, že by se nic nestalo, kdyby tady bylo vyznačený R. To jsou vlastně jedno R a ještě jedno R. Ta AB rovná se AS plus SB. Čili když bych to napsal jako násobení, že D, ten průměr, rovná se dvakrát poloměr. To je docela zajímavé, to si zapamatujte. Možná, že se vám to někdy bude hodit.